Dobrý den, můžu se jenom zeptat, vy jste policista? Ano. A můžu se zeptat, proč jste nešel tady po přechodu, když jste vystoupil z auta? Omlouvám se, nešel jsem. Proč jste to udělal? Nedokážu vám na to odpovědět. Jo, já se ptám, protože jsem z Pardubic a to je město teď známý tím, že je akurátní v tom, jak se má správně přecházet. A jméno mi řeknete, nebo vaše číslo? Tak jo, děkuju.